Další ze seriálu Povídání o víně v degustační místnosti Litoměřického hradu představí v pátek 16. prosince vinné sklepy Kutná Hora, které svou činností obnovují zašlou slávu a dlouholetou tradici pěstování révy vinné na Kutnohorsku. Vína produkovaná ve vinných sklepech Kutná Hora jsou pravidelně zastoupena v Národním salonu vín České republiky, kde se umisťuje pouze 100 nejlepších vín z Moravy a Čech. Degustace začne v historických sklepeních Gotického hradu se vstupem z ulice na Valech v 18 hodin a je nutné se na ní předem zarezervovat.